německá posádka pojede v dráze číslo 6. Oba si můžeme pamatovat, tedy Hochbrucha a Arnolda, ze světového šampionátu v Račicích před 2 lety. Hochbruch tam právě ve dvojskifu získal zlatou medaili. Bylo ještě s Hartigem Larsem a jeho současný parťák Matthias Arnold se stal vicemistrem světa se 4. Takže to je stručné představení německé posádky v dráze číslo 6. Ale dá se očekávat velké představení od posádky jedoucí ve trojce Storm Uru a Peter Taylor, Novozélanďané. Další skvělá posádka této veslařské velmoci. Uru a Taylor získali bronzové medaile na loňském mistrovství světa v domácím prostředí na jezeru Karapiro. Ve vedení ovšem málo známí Číňané Fang Ping Chang a Thie Sin Wang. Ti se opravdu s ničím a s nikým nemazlí v těchto fázích závodu. Jinak v tomto závodě v posledních letech můžeme sledovat pravidelně velmi silnou a vyrovnanou konkurenci. A vyrovnané to může být i v tomto závodu, nebo ten průběh je vyrovnaný, protože Číňané trochu překvapivě zatápějí Novozélanďanům. Tak to je z pohledu diváka jedině dobře, že to nebude one-man show nebo two-man show v tomhletom případě pro Nový Zéland. Myslím, že přichází okamžik, kdy pomaličku Novozélanďani nastupují, nebo čínské posádce dochází trošku dech, je to tak? No to tempo bylo skutečně ďábelské, tempo čínské posádky od samotného startu. Tak jsem sám zvědav, jak čínská posádka dopadne v konečném účtování této disciplíny. Zatím tedy udržuje 2. pozici, ale z toho předchozího záběru jsme měli možnost porovnat frekvenci Novozélanďanů a Číňanů. To byl diametrální rozdíl v těchto fázích. Na trati se samozřejmě může odehrát lecos. Číňané, a přejme jim to, mohou chytit druhý dech. Možná už to nastalo, protože Číňané teď vypadají rozhodně lépe než před malou chvílí. Ale zároveň nastupují Němci v 6, i když ten pohled je zkreslující. Počkáme si na mezičas v polovině trati. Novozélanďané tedy první se vteřinovou ztrátou, promiňte, se vteřinovým rozdílem, samozřejmě náskokem na Číňany. A Němci už jsou 3. v dráze číslo 6. Hochbruch a Arnold. Velmi mladá posádka. Hochbruchovi i Arnoldovi je 21 let. Budoucnost mají před sebou. To ostatně prokázali právě na zmíněném šampionátu v Račicích před 2 lety. Na mistrovství světa 22. V 5 jedou Portugalci. Ti skončili na 8. pozici v Mnichově. Mají stříbro z mistrovství Evropy z roku 2010. V tomto závodě ale zatím na medailové pozice nepromlouvají. Novozélanďani tedy stále ve vedení. Číňané se drží na 2. místě. Tak čínská posádka v loňském roce byla na mistrovství světa 5., ale nevím, jestli to přímo tahle posádka, asi ne. Ale Číňané v těch lehkovážnických disciplínách jako slaví úspěchy. Přece jenom je to vlastně disciplína, nebo lehké váhy právě vznikly hlavně kvůli Aziatům, aby měli šanci se v
tom veslování prosadit. Novozélanďané svůj náskok navýšili 2,74. To je jejich odstup od zatím druhé posádky Číny. Na třetím místě s menším odstupem za Číňany Němci. Takže to vypadá na další triumf novozélandského veslování na tomto světovém poháru v Hamburku. Ale dá se předpokládat ještě nástup německé posádky, která rozhodně bude chtít uzmout to druhé místo, protože od stříbrné pozice není daleko. Novozélanďané v posledních stovkách metrů si jedou pro zlaté medaile. Storm Uru a Peter Taylor, favorité, kteří tak trochu váhali se startem v Hamburku, nakonec účast potvrdili a jak pro ně, tak samozřejmě pro pořadatele či fanoušky se tohle potvrzení a jejich start vyplatili. Storm Uru, Peter Taylor, mistři světa z roku 2009 a bronzoví medailisté z loňského roku si jedou pro další cenný kov, a to dokonce nejcennější, tentokrát v závodě světového poháru v Hamburku. Novozélanďané jsou v cíli s náskokem na čínskou posádku, která udržela druhou pozici před nakonec Portugalci, takže Němci se propadli na čtvrtou pozici a ještě ji museli hájit před oběma polskými posádkami. Takže Portugalci, které jsme neměli možnost příliš sledovat, protože se pohybovali na zadních pozicích v průběhu závodu, nakonec výborným finišem končí třetí. A tady vítězové Uru a Taylor, posádka Nového Zélandu. Takže rozhodně v tomhle dopoledním bloku Novozélanďané pozbírali nejvíce cenných kovů, nebo i těch nejcennějších. Novozélanďané zatím nejúspěšnější výpravou zde v Hamburku. Jak jsem říkal, králují těm menším disciplínám už několik let a potvrzuje se, že budou královat asi i dál. No a s určitým odstupem za tou medailovou žní Novozélanďanů jsou Němci. Je to pochopitelné. Německá reprezentace si samozřejmě četnost i kvalitu svých startů zde v Hamburku ohlídala. I když ve skifu bude chybět Marcel Hacker, člen zástupce absolutní světové špičky, jeden z velkých soupeřů Ondřeje Sinka. A nejlepší současný skifař planety Ondřej Sinek bude také chybět ve skifu. Ten ale uvidíme v odpoledním bloku. Tady jsou potvrzené výsledky dvojskifu mužů lehkých vah. Nový Zéland tedy zvítězil před posádkou Číny a Portugalska. A tady ještě vyhlašování dvojskifu lehkých vah žen. Spojené státy slaví vítězství a my se budeme těšit na pokračování veslavského světového poháru v odpoledním bloku. Sponzorem tohoto pořadu je finanční skupina Wistenrod, váš partner na plavbě životem již od roku 1828.